Antropologe. Und ich fürchte auch, man fängt einen Vampir nicht. Já myslím, že vampíra nelze zachytit. Kde je tam? Wer sind Sie? Kdo jste? Was wollen Sie von mir? Co chcete ode mě? Mein Name ist Sui Ching, Professor. Jmenuji se Sui Ching, Professore. Ich komme, um mich zu entschuldigen für das Benehmen meiner Kollegen. Přišel jsem se omluvit za chování mých kolegů. Sie tak jo. Vy jste byl na mojí přednášce. Oh, ja. Ano, byl. Und ich habe Ihnen sehr aufmerksam zugehört. A velmi pozorně jsem vás poslouchal. Opravdu. Ano, určitě. Vy věříte na tu legendu sedm vampírů. Myslím, že jste jediný tady, který sdílí moje názory. Chtěl bych s vámi mluvit. Prosím, posaďte se, posaďte se. Darf ich Ihnen eine Erfrischung anbieten? Smím vám nabídnout občerstvení? Ne. So viel ich weiß, wollen die Chongqing bald verlassen. Vím, ja, že Chongqing opustíte brzy. Musím domů a potom lodí do Evropy. Geschichte von den Vampiren schon gehört? Slyšel jste o té historce o těch sedmi vampírů? Der Name des Dorfes ist Ping Kue. Jméno té vesnice se jmenuje Ping Kue. Ist das Ihr Familienname? To je vaše rodinné jméno. To byl můj dědeček. To je vesnice mých předků. A ty upíři, ty to ještě ovládají tu vesnici. Já nevím, jestli máte něco proti tomu, ale já...